Je po horách. Ano. Takže jak jste to prožili? Krásně jsme to prožili. Jak jsme chtěli, jak jsme si to představovali, tak to bylo. Bylo moc hezký. No a ta práce, to byla práce. No, práce je hlavně Magda. Když není, musí vždycky něco, ta práce je prostě, bez práce nic není. Takže ten, Magda měla ten... přes ty kroje strašnou práci. Ona se strašně stresovala. Jo, protože jsem chtěla všechno, aby bylo akorát, aby to bylo krásný, aby si neudělala ostudu, protože tak to má být. Aby byla krásně stárečka nastrojená. No. Na mě vyloženě jenom přes to pití. Kořálka, víno. Tekuté. Jsem tam jsem něco samozřejmě jako... Ne, pomáhal taky samozřejmě, taťka. No, Magdi, a byl někdo s tárkama, s tárkem byl někdo od vás? Ne, nikdy jsme nebyli stárkama, ani jeden. Ale, což mě strašně mrzí. No, neměli jsme podmínky pro to, asi pravděpodobně. Ono je potřeba, aby ty rodiče k tomu byli, takže tak to... A jak to je s těma krojema? Vy máte určitě celá rodina na kroje, jo? Máme celá rodina. Máme sváteční a i takový ten pracovní, co se patří. No a mě udělali ještě Třeslavice samozřejmě. Na léto, ano. Na léto. A já jsem měl podědový. Podědový mám ještě furt řemeň starý, který je teda opravdu vidět, že je starý. Ale furt drží. Kvalitní tento. Starou kordulku. A teď už mám teda novou. Starou košulu, teď mám taky nižší. Tu měl Kája. A prostě turičáky jako ne, to je... A toto je, myslím, dědová ještě vázanka. To je nějaká vázanka? Ano. No. Ano, slovácká vázanka. Slovácká vázanka, jako. Ta je tak, myslím, a jinak to máme vlastně jeden chlapský kroj, nebo čtyři košele teda, no. Chlapské. A máme teďka i novýho přítele, stárky, takže teď jsme museli pořídit druhý, Káju. Nebo pořídit, snažíme se. Aby měl taky, aby chodil, protože a jeho to baví, je do rodiny, takže se snažíme, aby mohl chodit a když ho to baví a aby rozšířil naše slovácký kružek takový no. Rodiny, domácí. No a jak vidíte atmosféru hodovou tady ve Skoronicách? Dobře. Atmosféra hodová je, se nedá popsat, to se musí zažít. Tak. No a to kradení kačera, to je také úžasná věc. To je specifický. Ano. Každý rok je to jiný. Hodně to bylo tvrdé, já jsem si toho všiml, no. Že hodně oni jsou hodně bývá to agresivní někdy. Někdy tvrdé. Trhají a kroj se, neuršili se poškodí no. Kroj. To je škoda. Neštěstí, no. Jak jsem chodil jako kluk se jenom dívat, tak vím, že tam byly i potrhané košule a kluci byli nasaraní, jakože fakt jako až pocáč se to nemá. No. Takže to bylo s vlkošákama, to bylo takové, vlkošáci jsem krát najížděli. Většinou vlkošáci, ano. A ti dělají vždycky... Konkurenti. Ale vy to máte lepší ty hody, ale... ne? Jasně, že máme lepší hody jak vlkošáci. No samozřejmě, to je bez debaty. To jsou naše hody. Hody ve Skoronicích jsou specifické. Ano. Tak mám na to ještě jednu minutu, tak ano. Ještě si řekněte nějaké prání k tým hodám. Přání k hodám? Aby to pořád pokračovalo v takovém duchu, aby děcka pořád pokračovali dál, aby si to sami dělali, aby jich to bavilo, protože je to krásný. Protože to je prostě důležitý do života. Pavlíku, ty ještě prosím tě nějaké praničko? Hody prostě musí zůstat. Mě to začalo bavit až ve 20 rokách a ti, co už chodili před 20 rokama, už nechodí a já chodím do včírušku v kroji. Ale ty táhneš i ty starší, já no, teďka jsem obcházala lidi se štamplama a tak, když jsme vynášali a oni říkají, na rok půjdem, ono se to slibuje vždycky, ale tak jsem zvědavá, na rok půjde. Všemku se to slibuje vždycky. A nebo když je škaredě, tak taky jakože se jim nechce a tož v kroji umí chodit, když je pěkně každý. Ale když je škaredě, to je. Tej v kroji a podpořit ty stárky, pro které to je nachystané a kteří mají práci s tím,
Tak to je potom oběť a to je potom, to potom to je krásná tečka, pasuje, to je krásná tečka. Tak já vám blahopřeju, držím vám palce. Děkujem. A příští rok opět tady ve Skorodincách. Budeme. A vaša serečka může být také starka, ne? Ona už byla. Já už jsem byla před 4 rokama. Aha. Už jsem vybrané. Ale kdybych chtěla, není problém. Může být taky. Kdybych chtěla, tak může být zase. Může být aj dvakrát. Může být dvakrát, může být. A vyskrat už ne. Ne, aj kolikrát chce a nesmí se vdát. Jak se vdá, tak už je to nechci. Dobře. Takže prosím tě, žádné vdávání, jo? A může být starka dvakrát, třikrát. Ano, do konce života. Možná jo.